jsem tady taky měl někde česnek, tyjo. Ale asi jsem ho snědl. Chceš si pro něj zajít? No, já nevím, jestli mám, čověče. Podívám se, počkej. To tam samozřejmě můžeme nechat v tom videu, tady tu celou úvodní pasáž. Diváci jistě ocení. Velmi. Spojíš se? Můžeme dát do bonusových materiálů. Dobrý, hele, tak jdeme na to. Tak jo. Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde to dneska nebude vůbec tradiční výkladové video, ale bude to podcast s naším externím filozofem Michalem. Michale, řekni ahoj. Ahoj. Děkuju. Šikulke. A Michala znáte, pokud jste stálí diváci, dělali jsme spolu už několik podcastů, tuším, že o cizincovi, od Nutirfidu, a je to historicky jediný člověk, kterému jsem svěřil vlastní videa, když dělal Dantovu komedii dvoudílnou. A dneska jsme si spolu připravili Drákulu od Brema Stokera, klasickou gotickou novelu nebo gotický román z konce 19. století a dohodli jsme se spolu, že to nebudeme dělat vůbec jako výukově, myšleno výukově pro středoškoláky, ale prostě jsme si oba dva tu knížku přečetli, něco si k ní poznamenali a tak si o ní pokecáme. Chceš něco dodat, Míšo? A doufám, že to bude zajímavý, přestože to nebude výukový. No a omlouváme se za zhoršenou kvalitu. Měli jsme nahrávat naživo v Praze, ale různé zdravotní a osobní důvody to nám to nedovolili, takže starý dobrý Skype. Takže budeme nahrávat na neživo, nebo spíše nemrtvo. Nemrtvo. A dobře. Takže asi začneme teda nějakým tím shrnutím děje. Chceš se toho ujmout, nebo to mám udělat já? Jak máš náladu? Tak já začnu. A... Já budu pít čaj. Dobře. Budu tě poslouchat. Dobře, takže příběh začíná tak, že Jonathan Harker, což je Angličan, přijíždí do Transylvánie za hrabětem Drákulou, kterému má pomoci ve vyřízení jisté záležitosti ohledně majetku. Takže on vlastně maká nějaký realitní kanceláři, že jo, tak nějak. Mm-hmm. Něco v tom smyslu, no. Tak zajímavé, že tam měl jet jeho šéf, ale nevím ani proč nemohl, takže tady mladíček John Harker jede za něj. No, protože jeho šéf má dnu, kdyby se vás na to zeptali u maturity. Se přežral masa, aby to bylo tematický. Mm-hmm. No, takže Harker postupně zjišťuje, že tady Drákula asi nebude až tak úplně běžný člověk, který si prostě chce koupit sídlo v Anglii a začne se setkávat s jeho nadpřirozenými rysy a vůbec s divnýma rysama toho hradu v Transylvánii. No a každopádně hrabě ho vlastně uvězní, Harker potom prchne, takže skočí z okna, protože už nemá prostě na výběr. Drákula mu sice ukazuje nějaký úžasný únikový plán, ale v podstatě mu ukáže otevřený dveře, za kterýma jsou vlci. Takže chceš-li, odejdi. Budeš ohlodá. No, takže tak, já to budu říkat hrozně zdlouhavě, musíš to tak urychlovat. No, dobře, takže v prvních asi čtyřech kapitolách prostě, že ten Harker přijede do Transylvánie, stane se de facto vězněm v Drákulově hradu, ale nakonec z něj uprchne a přežije. A ještě bychom se měli říct, že se tam setká taky s jeho vlastně třemi upířími manželkami. To tam ještě bude důležitý. Tak ty ho chtějí sežrat, vlastně Drákula mu doporučuje, nebo mu vyloženě nakazuje, aby se nemotal po tom hradě, kde nemá. Samozřejmě Jonathan, který si uvědomí, že je vězněm, tak tam courá, málem ho sežerou tři upírky. Drákula ho vlastně zachrání, aby s ním dořešil tu majetkovou záležitost a aby mohl vpadnout do Anglie, což je celý další blok knihy. Že? Takže Drákula se vlastně na lodi vydává do Anglie a jeho cílem je, aby se tam zahnízdil a aby tam mohl požírat další lidi, aby tam mohl spřádat svoje sítě a mít vliv. No, jenže to se samozřejmě nesetká s velkým úspěchem publika. Ne, prostě jde o to, že on ten John Harker dlouho je nezvěstný, že? A vlastně jeho snoubenka Mina, tak vlastně vůbec neví, kde je. Takže vlastně ta další část mě se odehrává úplně nezávisle na Jonathanovi. Ještě je docela dobrý říct, že celá ta kniha je vlastně ve formě zápisků, nějakých deníků všech
lidí, který tady zmíníme, takže první je to Jonathan a teď se to přesouvá na tu anglickou půdu někam do Whitby. Tam se to v podstatě motá, ta britská část toho příběhu, kolem té slečny Lucy, že jo? Té mladé kamarádky Miny Harkerové, kterou, jak teda zjistíme, tak evidentně pokousal Drákula. Zároveň se o ní ucházeli postupně tři muži, ona si vybrala jednoho z nich a potom teda ona umře, nedokážou tomu zabránit její smrti, přestože dorazí věhlasný profesor Van Helsing z Amsterdamu, slavný lovec upírů a velký kulturní odkaz. No a potom vlastně tady ti tři nápadníci její plus Van Helsing se spojí dohromady, aby vypátrali tu záhadu, která zabila tu slečnu Luci. Nemají vůči sobě žádnou závist nebo tak, přestože to byli soupeři v lásce. A potom teda se k ním přidá i Jonathan, který se mezi tím vyléčí v Transylvánii. A máme tu skupinu asi vlastně pěti mužů a jedné ženy, kteří se vydávají lovit Drákulu a postupně si skládají dohromady ty události, ke kterým došlo. A můžeš říct, jak to nakonec skončí, to jako je akční. Ještě, aby to bylo super rychlý, jak se vrátím, že Lucy byla nejbližší kamarádka Míny Harkerový. A jak to teda skončí, a tady ta banda lovců prahne potom, aby zabili Drákulu, který vlastně posedl jejich kamarádku Lucy a vlastně způsobil její smrt. A snaží se teda zničit všechny jeho krabice s hlínou, který si, respektive rakve, který si natahal do Anglie, aby v nich mohl dlít a přebývat. Drákula si to uvědomí, že po něm jdou a že asi nemá úplně cenu je se snažit přemoct a zdrhne na lodi zpátky do Transylvánie až do Varny. No a díky tomu, že Drákula už napadl i Mínu, tak ta má jakýsi duchovní spojení s ním a tato banda lovců se může vlastně informovat skrze hypnotizování Míny, kde on je, a tak se za ním vydávají. Nakonec ho teda úspěšně dopadnou někde nedaleko toho jeho hradu. A tam ho ten konec mě přišel vždycky takový jako antiklimatický, že ho prostě vyhodí ven z té rakve, nebo odkryjou to víko, bodnou mu do srdce kůl, uříznou hlavu a on se rozpadne v prach a to je celý. Pravda, no. Souhlasím, že ten konec byl takový antiklimatický, čekal jsem nějakou bitvu pěknou. A zároveň jeden z nich, že ten Quincy přitom umře. Tak jako divně, že zbytečně. Že oni, no, oni tak vlastně, jako nečekaně. No, že oni obklíčejí s puškama ten doprovod, k tomu se ještě dostaneme, jsou to cikáni, že kdo vlastně pomáhají Drákulovi. A i když oni je můžou prostě postřílet, tak se tam vlastně k té rakvi ty dva muži probojují holejma rukama nebo jenom nožema. Přitom ten Quincy, jeden z těch pěti lovců, umře. Taky takový trošku zvláštní, no. Ale jak říkáš, a je tam samozřejmě spousta dalších podzápletek, že jo. Že ten Van Helsing s tou Mínou vlastně ještě předtím cestuje do toho hradu, aby se tam zbavili těch nevěst Drákulových. Tak. A tak dále. Ale to je jedno, předpokládám, že není to vzdělávací video, takže lidi to četli. A některé detaily třeba stejně probereme ještě, takže... No, přesně tak. Třeba ten kontext rozšíříme trošku. Dobrý. Hele, tak ať teda nějak rozproudíme diskuzi nebo debatu dokonce. Strašně blbá otázka, ale jak se ti ta knížka četla? Nebo jak se ti líbila? Ne, líbilo se mi to z důvodu toho, že co se týče napětí a hororovosti, tak já, který žiju tady o 150 let díl, než ta kniha vyšla později, tak jsem měl fakt jako mráz běhající po zádech. Jakože fakt hororový je to dobře, takže v tom mě to bavilo a tím, jak je to, nechci říct archetypální, ale už zaužívaný ta postava, tak vlastně k tomu mám nějaký pozitivní vztah. Takže v tomhle se mi to líbilo. Naopak, co se mi tam nelíbilo, tak je, že některé ty popisy jsou extrémně dlouhý, až jako rozvleklý a tam to byla ve mnoha částech docela nuda. Takže snesl bych, kdyby to mělo o třetinu míň. Jo, souhlasím. Já teda s tebou asi úplně ani nezdílím to hororový nadšení, protože mně přijde, že ta kniha se výborně rozjede. Jak je to jenom z pohledu toho Jonathana, tak těch prvních čtyři kapitoly nebo kolik, když jsou na tom hradě, tak je to rozjetý jako výborný horor, ale jak se pak vrátíme do té Británie, tak mně připadá, že už se tam jako strašně moc ztratí tu hororovost. Že tam furt jenom vidíme ty doktory a pány, jak spolu prostě si povídají a takovou tu, promiň, idiotskou viktoriánskou angličtinou ještě ke všemu. Jo, je to tak. Kterou je občas jako fakt těžký vstřebávat. Víš, takový to, a proto, pánové, pochopit musíte, proč tady mrtvé slečně Lucy hlavu uříznout, ti nutno jest. Jako,
To jsem si vlastně taky říkal několikrát, že než on je ten doktor Van Helsing přesvědčí, že fakt musí tý nemrtvý Lucy uříznout tu hlavu, vlastně chytit a znetvořit tu její mrtvolu, tak mu to trvá strašlivě dlouho a je tam nějaký velmi dlouhý jako přesvědčování racionální a on vypráví o tom, jak se vždycky věnoval i těm věcem, který věda považuje za nereální a jak teda se snažil vždycky mít tu mysl otevřenou a je to prostě úplně pekelně dlouhý a vlastně i na tu dobu to muselo být takový, že všem bylo jasný, že tam ten upír má roli. Ale to, než to opravdu řekli na plnou hubu, tak to hrozně trvalo. To je ono. Ale teda, co jsem vlastně zapomněl zmínit, je snad nejlepší jako hororová část té knížky. Mi přijde ten zápisník toho kapitána z té lodi, na který se Drákula dopravil. To je fakt pěkná jako vyvražďovačka, že jo? Úplně klasická. Dneska hrozně populární žánr v béčkové literatuře. Přesně tak. Že vlastně Drákula jede v těch rakvích na lodi a ty námořníci nemají tušení, že tam je, ale postupně začínají být zvěsti o tom, že na palubě se objevuje jakýsi divný muž, který ho nikdo nikdy neviděl, začnou mizet a pak chtějí i svrhnout tu jeho rakev do vody, na což teda bohužel nedojde, protože ta knížka by skončila třeba. Já to nechci hejtit, mně se to fakt líbilo, ačkoliv teda to má určitě své velký slabiny. Jasně, no. Jako, já se pamatuju, já jsem naposledy četl Drákulu ještě jako snad, myslím jako dítě, že jsem ještě ani nebyl na střední, že mi bylo třeba, že jsem jako v 8. třídě a že tenkrát mi to přišlo hrozně nudný. A to už bylo jako v době, kdy jsem četl tady prostě Viktora Iga, že jo, prostě starší literaturu klasickou. A i tak mě Drákula přišel nudný tenkrát, což je s podivem, že na to, že to i ve své době byla béčková literatura a dneska to je do nějaký míry taky považovaný za béčkovou literaturu, i když důležitou historicky, že jo. Ale když jsem to četl teďka, tak jak říkáš, no, byly pasáže, kdy jsem se fakt jako, kdy jsem měl nutkání přeskakovat stránky. No a ještě se tě teda zeptám, jak se ti líbila ta pasáž s pacientem Renfieldem, který vlastně je uvězněný v psychiatrickém ústavu, který vede doktor John Seward. Jo, vidíš, to jsme úplně nezmínili, viď, když jsme schrnovali děj. Taky zajímavá věc, no, že tam máme vlastně toho lunatika, který evidentně je nějak napojený na toho, na hraběte Drákulu. Jak se mi to líbilo, těžko říct, mně to tam vlastně přišlo opět jako takový celkem jako slepá ulička, že mně přijde, že to jako nic nedodalo ve výsledku tomu příběhu, ale možná jsem četl špatně, možná mi k tomu chceš něco říct. A jako to, jak skončil, tak on se vlastně vzepřel Drákulově moci a proto potom zemřel, což bylo zajímavý asi spíš proto, že jeho poslední záchvěv byl zachránit teda tu Mínu Harkerovou, ke který nějakým způsobem nevzplanul, ale nějaký cenil víc než jenom potravu tady pro krvelačního hraběte. Ale jinak, jak říkáš, tak to bylo spíš asi zajímavý v průběhu, než ten dopad této epizody vlastně na celý vývoj knihy. Prima. No, jako možná, jak říkáš, ono tam bylo zajímavý po dobu trvání toho příběhu, že si člověk říkal, co z toho asi vyplyne a začínalo být jasný, že on je na toho Drákulu nějak napojený. Ale pak opět to na mě působilo mírně antiklimakticky, jako ostatně celá kniha svým způsobem. Tak, možná tam byla jenom ta symbolika toho, že Renfield se snaží pozřít co nejvíc životů může, že to byl vlastně zoofák a žral nejdřív mouchy, pak pavouky, pak ptáčka, pak kočku. Počkej, to ještě jako nejedl, tak ne. Jo, on vlastně měl dostat, nebo měl k tomu povolení, ale už se toho nedožil. Vlastně. To je taková krásná variace na to, když děti chtějí koťátko, že? že on taky chtěl kotě dostat. A říkal jenom kotě, nemusí to být velká kočka. Tak, to je krásně zvrácená. Jo, no. Zvrácený stereotyp nějaký. Ale... Takže tam byla asi nějaká asociace k Drákulovi, který taky potom měl v záměru požrat asi dost lidí. Fajn. Jo. A já si taky myslím, že ono to tam do toho dal ten autor hodně proto, že zkrátka se snažil následovat pravidla nějakého toho viktoriánského, nebo teda pardon, té gotické novely. A že blázenec je úplně že jo, klasický prostor, který by se měl objevit spolu se Starým hradem a ze spoustu dalších takových těch vyloženě žánrových symbolů nebo žánrových motivů. No, tomu se pak asi taky dostaneme, že pro gotickou novelu je hrozně typická spousta věcí, které se objevují v Drákulovi, někdy skoro až zbytečně. Že jo? Třeba nějaká ta posedlost rasou a podobné záležitosti.
Že se vždycky vyčítalo těm klasikům hororového příběhu, že to vždycky byly rasisti strašný. A ono i tady, že jo, když se podíváme na to, jak popisuje tu východní Evropu, přesně, jak vlastně popisuje nás, tak to je úplně ukázkový případ toho, té britské nadřazenosti nad těma slovanskýma podledma. Jo, jo, tam je to hodně vtipný, no. Vybavuju tu větu, jak přijela tato banda lovců do Rumunska a říkali, když jsme na nich posvítili svými elektrickými lampami, tak se v hrůze odvraceli a křižovali nebo modlili. Jo, jo. Prostě pozor, výdobytek kultury, tak to je v pytli. Přesně tak, no. Mě hrozně pobavilo na začátku, že jsou tam Slováci, že jo, několikrát zmiňovali. Tak jsem to říkal Veve, že prostě to je, že tam popisuje všechny ty divné národy a pak řekne, ale nejpodivnější z nich byli Slováci. No. A má pravdu. A má pravdu, samozřejmě. Omlouváme se všem bratrům slovensky. No a pak samozřejmě teda ještě, že klasika, teda už jsme to zmiňovali, ty cikáni kradou děti a jsou spolčení se zlem a s ďáblem a s upíry a tak dál, ale tak hot. Jo, jo. Jenom mě to k tomu navedlo přes ty gotický stereotypy. Mm-hmm. Jo, a to si vlastně řekl zajímavý detail, a to je, že se ty tři nevěsty Drákulovi živily dětma a Luci vlastně po tom, co byla proměněná v upírku, tak taky tam vlastně začala kousat děti do krčků, začaly se jim objevovat dvě červené ranky na krčcích. Jo. A tak tím se asi můžeme pomalu přesunout k dalším, několik teďka mi napadlo asociací, o čem bychom mohli mluvit. Jedno by byla sexualita, protože to je tam celkem zajímavý. Určitě. A další by vlastně bylo to, jak odlišně funguje vampirismus v Drákulovi oproti tomu, jak dneska je v populární kultuře zobrazený. Tady to jsou dvě témata, které mě napadají. Tak čím začneme? Podle tebe. Ale můžeme asi se pustit do té sexuality, protože tak vlastně všechny upírky vlastně jenom v knize, jenom upírky, ale ne upíři, jsou popisovaný, že jsou extra vyzývaví a atraktivní sexuálně a že sami, když interagujou s Jonathanem nebo potenciálně i potom s Helsingem, tak jsou hrozně vyzývaví a jakoby svůdný a všechny ty sexuální atributy, které tam můžou mít. No a jak když jsem nad tím přemýšlel prvně, tak jsem si říkal, co to vlastně vyjadřuje. A prvně mě napadlo, že by to mohlo být, že to, že jsou jako nemrtví, ale že stále žijou, že to jako nějakým způsobem zvrácený a že sice to může být jako podmanivý, ale vlastně to je jako špatně. Že tady to jako pojď se zakousnout do toho zakázaného jablka, ti sice může způsobit nějakou rozkoš, ale ve výsledku je to jako špatný. Jo. Tohle jsem si asi vykládal jednak tím, že to prostě mělo ukázat, že oni vždycky omládnou ty upíři, když vysajou krev, že to samý tam je o Drákulovi řečený, že on vždycky omládnul, když vysal nějakou krev. A další věc by byla, že on Stoker, co jsem si dočetl, tak on si myslel, že Drákula znamená vlastně v rumunštině ďábel, že jo. A já si myslím, že tam prostě měla být zdůrazněna nějaká ta vazba mezi upírama a satanem. A takový to klasický, jako víš, vábení satanovo, jakože on ti nabízí krásné věci, ale ve výsledku tě to prokleje. Myslím si, že tady ta, jako ta lascivnost těch upírek, nebo ta krása vyzývavá, že to mělo nějak odkazovat i k satanovi. A já jsem ještě četl zajímavý názor, a to je, že tou krásou, že měli prostě vábit, jako aby měli ty oběti, aby se šířili dál, protože přece ten vampirismus měl něco společného jako původní ideou s tou nakažlivostí, že někde nějaká nemoc a on se rozšiřuje jakož to zlo a tady vlastně tím, že jsou krásný, tak spíš se jako podvolíš a seš jejich kořist. To je pravda určitě. On tam říká i ten Van Helsing, že jo? Když je zabíjí ty upírky, tak tam jen takovou tu krátkou úvahu, že si dokáže představit, jak někdy v minulosti nějaký jiný hrdina jako došel na jeho místo, ale prostě zlákán tou krásou skončil. Takže to tam je, myslím, celkem explicitně řečený, tady ta varianta. To je, hádám, taky v podstatě archetypální motiv, že vlastně nějaká vražedná svůdná krása, to už máš prostě, že jo, v Odysseji, Sirény a spoustu dalších podobných bakchantské a podobné prvky fantické literatuře. To tam určitě je. No a další zajímavá věc je, že sexualita opět, samozřejmě, že jo, opět se to dá vyložit jako nějaký příznak nebo symptom žánrový, že to prostě patří k té hororové novele,
že tam je nějaká sexualita, ale to jsi taky asi nejspíš zjistil, ale a to se taky hodně často píše o Drákulovi, že je tam jako homosexualita i přítomná. Mm-hmm. A to je opět něco, co jsem zjistil, že vlastně bylo tradtypický i v příbězích o upírech, který předcházeli Drákulovi. Mm-hmm. Jestli jsi četl něco o Carmille nebo o Polidorim? Jo, jo, vím něco málo, ale klidně to rozveďte, ať to padne explicitně, jak je to tady. Mm-hmm. No takhle, že úplně první jako autorská proza s upírskou tematikou je někdy z roku asi 1813 nebo tak nějak. Napsal to jistý John Polidori, romantik, vlastně v rámci nějaké soutěže s Byronem o to, kdo napíše lepší horor. A to je fakt kratičká novela, přečetl jsem si to. A i tam vlastně máme motiv toho, nebo takhle tam poprvé máme motiv upíra jako toho zíralého šlechtice, toho takového dandyho skoro až, který svádí ženy a pak je zabíjí. Ale on má vlastně poměr i s tím protagonistou, který to vypráví, který ho pak teda zabije. A stejně tak druhá, Carmilla, to je autor irsky, jeho jméno, já jsem si to nikdy nedokázal zapamatovat, tuším Sheridan Le Fanu, nebo něco v tom smyslu. Sheridan se jmenuje, no to je jedno. A tak to je o ženské upírce, Carmille, a tam je to vyloženě explicitní jako lesbický vztah mezi upírkou a protagonistkou. A v návaznosti na tohle hodně lidí mluví o tom, že vlastně Drákula nezabil Jonathana, protože se do něj zamiloval, což nějaký přijde celkem zajímavý. No, to je zajímavý, já bych to oni asi to takhle úplně nepodával. Teda, já jsem ale tak taky nepochopil, když jsem to četl. Ale tam ti lidi odkazovali na tu scénu, kdy vlastně Drákula najde Jonathana s těma svýma třema upírkama a oni ho chtějí zabít, že jo? A on je tak jako okřikne, že ani nesmí sahat. A jedna ta upírka jako je na ně naštvaná na Drákulu, tak mu řekne, že ty jsi nikdy nepoznal lásku. A on se podívá na Jonathana Drákula a řekne, jako, že nic nevíš, já jsem poznal lásku. A že si jako myslí, že v odkazu na lesbickou upírku Carmillu Stoker vytvořil gay upíra Drákulu, který miluje Jonathana. To mi přijde teda hodně za rohem, co se týče té interpretace. Já jsem to vždycky chápal, takže on potřebuje dokončit s Harkrem tu záležitost ohledně sídla v Anglii. Taky si to myslím. Protože on navíc něco říká, že ještě dva dny počkejte a pak ho dostanete, ne? Nebo něco v tom smyslu. Jo, a ještě vlastně donutil Jonathana napsat ty tři dopisy, jak se vlastně vrací domů, jeden už jakoby ob nějaký dva dny později, že je v pořádku tady někde v tom přístavu nebo na nádraží, ačkoliv měl být stále držený. No. A Jonathan pak věděl, že do té doby musí fakt prchnout, protože potom už ho asi sežere drak. Takže potom skočil vlastně do z věže, že jo, z okna, skočil, myslím, do té hříčky a pak ho našli až někde v Budapešti, což teda musela být dobrá plavba. Jo, no. No, ale jenom jsem to chtěl zmínit, jako že existují takové interpretace jako homosexuálního Drákuly, ale nevím, jestli to tam úplně dává smysl. Ale jako zajímavý je, že Drákula je jediný chlap upír, že jo? Že jinak tam všichni ostatní jsou upírky, holky. Ať už to je Luci, nebo částečně Mína, anebo ty tři nevěsty. Což je celkem taky zajímavý. A ještě něco k sexualitě. Jo, ještě mě napadlo akorát, že ty postavy, co se chovají nějak hodně sexuálně, takže jsou víc jako zvířecí, animální, což by mohlo asi i značit to, že mají nějak jako méně duše, což v podstatě upír nemá žádnou duši, takže asi jsou spíš jako zvířecí mozky, než oduševnělé bytosti, které přijdou do nebe jednou. No jasně, to asi do nebe nepřijdou děvčata. Asi ne, no. Nebo já nevím, jestli slečna Lucy přijde do nebe. Myslím, že jo, že jo. Že to říká Van Helsing, když je to znetvoří. Že konečně je svobodná. To je asi taky jako úvaha, jak co se stane potom, když jsou proměněný ty ženský upíry. Ale taky byla Lucy přece jako svůdnice a taky na tom, když ji přišli zabít, tak taky sváděla toho svého snoubence Artura. Že? Nebo i vlastně Johna Suvrda, takže. No, ona svádí všechny, že? Oni všichni byli její nápadníci, pokud si to dobře pamatuju. Kromě Van Helsinka. No, no, takže to je otázka, jestli tyhle ty činy jsou z jejich vůle a jestli se jim dají přičíst, nebo už prostě nemají duši a jsou ztraceni. Jasný, no. Mimochodem je zajímavý, jak je to, jak hodně katolický, že jo, ta kniha. Velmi. A hádám, protože Irové asi byli spíš katolíci než protestanti. Mm-hmm. Ale že jo, jinak. No. A vlastně Stoker je taky
Ir, že jo. No právě proto, to myslím. No, no. Oni jsou to Britové, myslím, nebo Američané je jeden z nich, že jo, z těch lovců upíru. To je ten Quincy Morris, no. Ten tam zemře. No, no, ale jinak, ale Helsinki určitě katolík, že jo? Jo, a to je Holanděn. No, no, a Harker to je naopak teda protestanci, pamatuju. Mm-hmm. On tam je i tematizovaný, že je mu vlastně protivný používat nějaký ty relikvie s panou Marií, protože jak je to protestant, tak... Ale pak, pak zjistí, že to zabírá. Že to je vlastně odstup, která asi takový trošku rejpnutí do anglikánské církve. O, je to hodně náboženský. A ještě jsem si vzpomněl, že v prvních kapitolách, když on se tam holí, Jonathan, a řízne se, kápne mu krev a Drákula se po něm ožene, takže mu pomůže vlastně, co to bylo, růženec? Růženec, myslím. Že se ho dotkne Drákula a tím pádem úplně změní tu svoji agresivní pozici a najednou se prostě úplně obrní vlastně proti tomu. Jasně, no. On tady je ostatně zajímavý, obecně to se týká upírů nebo folkloru, že se tam krásně vždycky mísí pohanská s křesťanskou tradicí, že jo. Že katolická církev vůbec neuznávala nějaký upír, že by mohly existovat, ale přesto na ně platí krucifix a růženec a svěcená voda a podobné záležitosti. To je pěkné. Jo, ty pověry tam hrajou velkou roli určitě. Zase tam kontrast, ten východní svět, necivilizovaný, pověrčivý a myto logický versus ten západ moderní vědecký. Přesně. Nebo takový jako pseudovědecký, že on ten Van Helsing je tak hodně takový kryptozoolog. Tak. To je, tak. Jak jsi to zmiňoval, jak tam mluví o těch zázracích, co se děli, tak nevím, jestli tomu tenkrát ještě lidi věřili, když to Stoker psal. Jakože vlastně papoušci neumřou, pokud jinak než násilnou smrtí a želvy, že mohou žít stovky let a podobné věci tam vlastně říká. Tak to je celkem... Želva sloní žije 200 let, ne? Já vím, no maximálně asi, ale... A nějaký fakíři, jak se to jmenuje, po dvou letech vylezou z hrobu a nic jim není. A... No, nevím, to jsou takový přitažený věci za vlasy. Asi spíš to mělo podpořit to, že pozor, máme tady vědu, ale vedle ní fakt můžou být i věci, které se vám zdá jako totálně nesmyslný. A jednou z nich je upír. Jasně, no. A ještě mě přišlo vtipný, jak vlastně Helsing pak odjíždí někam studovat. On vlastně přijede, zjistí, že ta Lucy, že jako slábne a ztrácí krev a začne mít podezření a pak odjede někam nastudovat teda detaily a pak přijede a už ví, že je upírka. Mně to úplně přijde, když Gandalf jede do Minas Tirith ověřit, jestli ten prsten je skutečně ten Sauronu, že úplně mám ten samý pocit z té záplaty. To jsem se ani nevšiml, že by to jel jako studovat. Já jsem myslel, že on byl znalec, nebo že on znal, jako byl si vědomý existence upíru ještě před tou příhodou s tou Lucy. Tak asi tušil, ale doufám, že si to pamatuju dobře, ale myslím, že se fakt vrací někam dostudovat ty detaily a pak přijede jako ten jezdec na bílém dřevěném kůlu. Jinak teda Van Helsing je fakt vtipná postava, protože to je takový ten fakt jako prototyp zabijáka upíru a později se objevuje hodně v populární kultuře a on je to přesně takový dědeček, že jo, šedivý. A to mě baví, že vždycky říká, no já už nemám co ztratit, já ho prostě musím zabít. OK, tak pojďme si shrnout Drákulovi rysy, protože oproti upírům, o kterých jsi mluvil v tom samostatném díle, a o kterých já jsem četl jako o prapůvodních upírech, tak Drákula disponuje obrovskou šíří vlastností a schopností, která bych řekl, že jako nikde předtím nebyla viděná najednou. Ne. Takže je to určitě schopnost ovládat počasí, což vidíme, když on se plaví na lodi, kde žere. Námořník je schopný ovlivnit to, že se zahalí loď bouří a úplně změní prostě charakter to počasí. Jo, a dokáže se proměnit v mlhu sám. To je taky. A dokáže se proměnit v netopíra, ve vlka, nebo vlastně v psa. Dokáže ovládat vlky, ve vlka se asi tam neměnil. Co ještě? No v tu mlhu, v nějaký dým, to znamená se protáhne, jak smrad pode dveřma. Jo. To je vlastně fascinující, že on tu slečnu Luci chodí vlastně vysávat pravidelně, i když oni už jako vědí, co se děje. Že tam nechávají česnek v jim bytě a on stejně se tam dokáže dostat. Takže jako ty jeho schopnosti jsou fakt celkem mimořádný. A no co ještě umí? Vlastně tu, že jo, telepatii nebo telekinézy, nebo jak se tomu říká? To taky, že ovládá vlastně toho Renfielda a telepatii taky, že jo, protože se s ním spojuje na dálku.
Potom má obrovskou sílu samozřejmě, protože si uzvedne ty rakve naplněný hlínou sám. Tady ještě mě napadl jenom ten jeden detail, že vlastně proč rakve naplněný hlínou, tak pravděpodobně je to spojený s tím, že on někde zemřel a že vlastně tam, kde zemřel, tak s tou zemí potřebuje mít kontakt a tam chodí odpočívat, což mi přijde taky dobrý detail. No a co ještě? Nadlidská síla, to, že vlastně nevrhá stín. Jo. A není nemá vidět obraz zrcadle, což zase bylo spojený s tím, že jak nemá duši, tak ta duše je odražená stínem a odrazem, ale nemá, takže nic. No to je asi všechno, ale jako první věc, co mě zaujala, bylo to s těma vlkama, že on dokáže kontrolovat vlastně stádo vlků, že jo? Ovládat je. Mm-hmm. A samozřejmě do velké míry i lidí, že jo? Těch jakože, těch Romů a tak podobně. A Slováků, těch dvou nejpodřadnějších národů. Jsem si vždycky říkal, jestli s něma má nějaký pakt, jestli jim prostě platí za to, anebo jestli je takhle manipuluje. Třeba i v té závěrečné bitvě, kdy je tam kupa teda cikánů, který se snaží tu jeho rakev dostat zpátky na hrad, k čemu už se teda nedostane, tak vlastně nevím, jestli se s něma domluvil, nebo jestli je to jeho síla. Já si myslím, že oni jako ho nějak uctívají, že tam, fakt, tam je fakt jako, budu říkat cikáni, protože to se tak prostě říkalo v té době a je to taky v té knížce, protože tak. Zkrátka cikáni byli spojovaný se satanem v lidových povídačkách, prostě vždycky, když máš nějakou skupinu, která je jiná, tak si do ní lidi promítají, že jo, ty svoje vlastní strachy a nedostatky, takže to jako všichni víme, jak vznikají předsudky, ale myslím, že oni tam fakt měli s ním pakt, že to nebylo, že by nějak telepaticky kontroloval. Jasně, já si taky myslím, protože na to ani neměl sílu v tom posledním tažení. A pak jsem si ale říkal, že zase spousta z těch ostatních Rumunů, tak i to Johna varovalo, dali mu ten růženec a krucifix. A tak cikáni hold asi fakt tady vzali tu kulku za tým a byli ty špatní. No, přesně tak. Ale jo, to je pravda, že to začíná tím, že vlastně všichni ty místní toho Johna se snaží od toho zrazovat, že jo. A máš tam i tu scénu, kde vlastně ta matka toho dítěte, který Drákula unese, tak ona tam přijde na ten hrad. To je jedna z nejbrutálnějších scén z té knihy, jo, že on ji nechá roztrhat vlkama prostě. Přesně, pustí na ní vlky. Ona pláče, kde je mé dítě, on ji nechá prostě sežrat vlkama. Jo, to je dost drsný na svoji dobu. Ale co jsem chtěl říct? Jo, no já si myslím, že to s těma vlkama, že to spojení nejspíš bude vycházet z toho, že ve folkloru často vlastně vlkodlaci a upíři se prolínali. Tak, jsou to jedno a to samé. No. No, že se vlastně přenášely vlastnosti mezi sebou ty postavy v různých verzích, různých mýtů. Mm-hmm. Myslím, že vlkodlak a upír od jak živa byly vždycky spojovaný. Opět viz populární kultura a všechny svítání, jak se to jmenuje, ty idiotský pro děti. Jo, nebo Blade, nebylo to v Bladeovi taky, souboj vlkodlaků upíru. Možná, ale prostě zajímavé, že oni vždycky bojují proti sobě, že jo, v těch pop-artových věcech, že málo kdy bys měla, jakože vlkodlaci a upíři společně nějak konspirujou proti lidem. A i v tom What We Do in the Shadows tam taky byli, že vlastně fakt proti póly, že se tam setkali s chlapama, který byli vlkodlaci a začali tam na sebe prskat. Jo, to byla taková ta parodie na bitku nějakých fanoušků Hooligans, jo, pravda, no. No. Takže tak. Ale jenom jsem to chtěl říct, že prostě historicky, že jo, Strigoi vlastně napůl čarodějník, napůl upír, napůl vlk. A vlastně ještě ten vukodlak, což je taky termín pro upíra v podstatě, že jo, z těch starých, jo. Tak už k tomu nasvědčuje tady. Pro slavický národy, tak to docela evokuje, jasně. Jasně, no. A vlastně ještě pak byla zmínka v to, že se mění teda netopíra. A tam jsem nenašel žádnou jinou stopu, než že netopíři byli odedávno spojováni s čarodějnictvím a tak dále. A že pravděpodobně teda, protože je Drákula zlej a temnej, tak umí být i upírem. Jo, no ale tak to je spojovaný i s tím, že upíři můžou sát krev. Že jo? To tam taky, myslím, Helsing vyloženě zmiňuje, že někde v Jižní Americe žijou upíři, teda upíři, netopíři, který sajou krev zvířat. Jo, on se vlastně fakt jmenuje vyloženě upír. No, nějaký vampírek jeho americký, tuším, se jmenuje. On sice saje krev jako kravám a lidem ne, ale hodí se to do krám. No jasně, ale když máš prostě netopíra, co saje krev, tak samozřejmě, že Drákula se bude přeměňovat v netopíra. A ještě si vzpomínám na spoustu scén, kdy prostě ta Lucy je postupně vysávaná vždycky za okny,
se ozýval pleskot netopířích křídel, jo, že tam bylo fakt často zmiňovaný, že tam prostě Drákula odsmrnduje, že se tam plácá za tím oknem a čeká, všichni odejdou a pak teprve tam může vlíst a zase se napít. To bylo taky až vtipný, že vlastně v té pozici toho netopíra vlastně bezbrané, jenom tam civí. Mm-hmm. Ale tam je vlastně i scéna, kdy ten Quinn si vystřelí, že jo, po netopírově z pistole. Mm-hmm. Nebo nevím, jestli to je on, ale jeden z těch lovců upíru. No, někdo. Mm-hmm. Okay. No dobře. Ještě jsem narazil na jednu zajímavou věc a to je, že to, že poroučí počasí Drákula, tak to se asi jako jinde jsem to nikde neviděl, takhle v té popkultuře. Mm. A narazil jsem na stopu, že podle jakýchsi zdrojů, takže existovala nějaká škola Šolomons, nebo nějaká Šalamounova škola, kde si hluboko v horách, měla jenom pár studentů a ty nějak tam jako tvořili blesky a zacházeli s počasím, jo, že ho jako měnili. A prej Van Helsing, já si to teda nepamatuju perfektně ten detail, ale že vyloženě Drákulu osočuje, že byl členem tady té školy, že se tam učil a protože umí to počasí ovládat. Takže tady může být jako nějaká další oblast, kdyby někdo fakt měl touhu to zkoumat, jako kde to má počátek. Zajímavý, to jsem se nedočet nic o tomhletom. Hmm. Ale pravda je, že ovládání počasí to už je hodně i na upíry, že jo, v běžné kultuře. Většinou. To fakt nezvyklý. Jo. Možná se můžeme pověnovat tomu, jak se teda naopak jako shoduje v těch rysech s těmi klasickýma upírama. Jo, to je pravda, to bychom mohli. Vlastně to, co má navíc, to jsme teďka věděli, ale co tam zůstalo. Jak se shoduje s folklorním upírem nebo s popartovem? Asi s těma spíš úplně prvníma s těma prvníma koncepcema. Jo. No jako pokud jde o toho folklorního upíra, tak mně přijde, že on má skoro všechny vlastnosti, že evidentně Stouka se jako dobře načetl materiály, protože on Drákulu vydal úplně všechno, co se kdy vyskytlo v předsudcích o upírech, nebo v příbězích o upírech. Ano, ano. Jo. Ať už to je to s tím zrcadlem, nebo Česnek, že se bojí. Že nesmí vstoupit přes práh, aniž by byl pozvaný. Jo, přesně tak. Let the right one in, že jo. To je, to je taky super, pěkný. Jo, to je pravda. A to je celkem jako neobvyklý, že jo, to, že ho musíš pozvat domů. To se omezuje tuším jenom na jeho slovanský prostor, ale jiný upíři tady tu vlastnost nemají. Těm je to úplně jedno, jestli je pozveš domů nebo ne. Tady jsem taky narazil na zajímavou historku, nebo důvod spíš, a to bylo, že i tady byla zmíněna ta Valpurgina noc, že kdy vlastně všechno zlomá pré, a že vlastně některé místa pak září modrýma plamenama tam, kde je schovaný nějaký poklad. No, takže ty, když ho najdeš, tak přilákáš pravděpodobně nějaký ty démony a existuje jakási pověra, že někteří lidi dávali na svůj práh nějaký tři uhlíky, teď doufám, že si to pamatuju dobře, ale právě ten démon nemohl k ním díky vlastně tady té bariéře. Mm-hmm. Jo, takže vlastně to, že se před ním nějak obrníš, tak se vlastně propsalo i sem. Jo. No tak to je hrozně častý motiv taky ve folkloru, že lidi se dávají na dveře různý znamení, že aby zlo nesmělo vstoupit, ať už jsou to podkovy různý a podobné záležitosti. A nebo spousta staveb, tak má třeba takový ty lvy u sloupů, u vchodu, tak to jsou taky jako strážci čistoty, že dovnitř nevpustí jako nikoho, kdo má nějaký zlý úmysl. Jasně. A to máš ve všech kulturách, že jo? Římský bůh Janus, dvouhlavej, co stojí u dveří. A konec konců i v Exodus, ne, knize v Bibli, když je 10. rána, že už zabije ty novorozence, tak oni si mají ty židi potřít práh nějakou krví? Jo, nějaký takový symbol tam je. No, taky tam je něco potření prahu, aby jako, nevím, kdo vlastně zabije ty novorozence egyptský, ale aby prostě vědělo, že tam nemá chodit do těch domů. Mm-hmm. Takže to je úplně klasický motiv. Jasně. Ale co ještě má společného s folklorními upíry? Tak to, že někde zemřel, potřebuje tu půdu, tam asi to spojení s tím místem smrti, to je docela dobrý, protože to bych řekl, že jako to původní jádro. Jo. To, že může jenom v noci chodit, to je taky celkem klasický motiv. Jasně, ačkoliv potom jsem četl jednu kritickou poznámku, a to je, že vlastně John s Mínou vidí v Londýně, jak se tam za dne prochází, takže to trošku... To je pravda, no. Dává smysl, ale nevím. Ale není to tam ta scéna, že on blouzní, ten Harker, ten Jonathan? No tak on je celkově takový oblblej potom, co se vrátí do Londýna, ale prostě ho potkají jen tak, prostě někde venku v Londýně, takže... Ale řekněme, že platí to, že by neměl za slunce vycházet, protože na konci mu prostě odkryjou rakev a tím ho zabijou, protože na něj plnou paprsky světla. Fakt? Já myslím, že ho zabijou tím, že mu uříznou hlavu. V kombinaci s tím...
Ale nemyslím si, že Drákula by byl jako tak slabý, že byl zabili sluneční paprsky. Hmm. Že to asi dává smysl, že teda mohl chodit po Londýně. A nebo je to prostě tak, že má v noci vlastně větší síru. No, tak. Že by ho to samotný nezabilo. Hmm. To asi dává větší smysl. Jo, jo. Hmm. Protože on je tak strašně OP v té knize, že mně přijde, je. Že to, že by ho prostě zabil do tak slunečního světla, to je moc slabý. Hmm. Je to tak. Je to Dave Walker. No, ono je vlastně zajímavé, že ty prapůvodní upíři, tak oni toho moc neuměli, že? Když to tak říkám. Hmm. Že to byly prostě nějaký z mrtvých vstalí lidi, kteří neměli dořešený biznis na světě. Přesně. A to je tak celý. Přesně. Jako klasický upír je prostě slovanská zombie, že jo? Mm-hmm. Varianta zombie, prostě z mrtvých vstalej, který nemá žádnou, který neměl moc za svého života, že jo? Tady to je opět takový ten obrat 19. století, že se z upírů staly ty šlechtice nebo ty mocní lidi. Mm-hmm. To předtím vůbec nebylo. No. Mm. Jo. Což opět se nám krásně drží v populární kultuře. Is what do we do in the shadows opět. Tam jsou co všechno takový, ty, že jo, aristokratický upíře. Mm-hmm. S výjimkou Pítra. Jo, ten je hodně brutální. To je takový Nosferatu. Jo, jo. Což je asi nejznámější z filmování Drákuly, že jo? Jedno z nejznámějších. To. Je toho taky milion, vi, těch filmových verzí Drákuly. Toho strašně moc. Ta postava je fakt úplně ikonická. A navíc to najdeš v každý, nebo v každý, ve spoustě her. Třeba i deskový hry jsou tím docela protkaný. Mm. Doporučuji hru Běsnění Drákuly, kde ho prostě ve čtyřech naháníte a on tam prchá po Evropě. To je docela zajímavý. To jo. By bylo skoro lepší, kdyby Drákula naháněl vás, to by to přidalo drama. Tak on může tě potom pohryzat. Jo, jo. Ale hezký, že tam můžeš hrát za ty charaktery a že Mína s ním má to spojení a zjistí, ve které oblasti Evropy spíš je, abyste ho pak mohli jít porazit. Ale klasický zfilmování Drákuly není úplně obvyklý, viď? Jako, že by následovalo ten román. Hmm. Pamatuju se i takový, že tam fakt byl Harker a Van Helsing a tak. Samozřejmě to bylo hororovější a akčnější než ten originál. Mm-hmm. No a vlastně ten Nosferatu nějak vrhal takový podivný stíny, který se chovaly úplně jinak, myslím, což jako vizuálně zajímavý pro film, ale s knihou to vlastně nesouvisí. Ale s tím Nosferatu se pojí taková divná příhoda, že vlastně potomci toho Ježišmarja Stokera, takže vlastně vysoudili na tom filmovém studiu nějaký prachy, protože Nosferatu si to jenom pozměnil, ale bylo jasný, že je to na motivy té knihy. Oni vlastně nechtěli, aby to někdo sfilmoval. Jo, já myslím, že on Nosferatu je, aspoň v té knize v Drákulově říkají, že Nosferatu je jenom v jiném jazyce výraz pro upíra. Že Nosferatu prostě rovná se upír. Akorát jo, to asi jo. Jazyce. Takže... Myslím, že tam pokroutili nějak jména těch herců, že tam není přímo, nevím, Jonathan Harker, ale že je to taková lehká interpretace. Ne, pokud vím, tak Nosferatu jako z toho nejslavnějšího filmu to ani není jako Drákula přímo, že se jmenuje jinak, že to nějaký jiný hrabě. Pokud mluvíme o tom fakt strašně starým, ale já si myslím, že filmů Nosferatu nebo Drákula jsou fakt třeba i stovky možná, nebo minimálně desítky, že tam jo, těžko asi, říct. Asi. No a ještě se vrátím jenom teda k těm prvotním rysům upíru a to je to, že nesnáší teda česnek a nebo nějaký jiný silný pachy, takže to, že mu tady Van Helsing zamatlá hrad česnekem nebo mu narve česnek do pusy, tak prostě to způsobí, že ten upír nějakým způsobem nedává ho to. Jo, to je taky společný všem upírům ve všech možných kulturách, že nesnáší zápach nějaký silný. To je celkem pěkný. Zajímavý je zrovna ten česnek. To jo, no. Tak je to přece jenom výrazná vůně. Takže českou kuchyni by upír fakt nepřežil. Taky si myslím. Já jsem teďka koupil koření, který se jmenuje Drákulova smrt. A já jsem si myslel, že to bude jenom se jako strašně pálivý, ale on je to spíš hrozně česnekovatý. Kovářova kobyla, jsem špatně interpretoval název toho pokrmu, protože... Ale nevadí. Okay. No akorát teda je smutný, že na Drákulu se nedá hodit hrst písku a nezačne počítat. Jo, není. Není to. Aritmomaniak, nebo jak je tak. Ten termín. A ještě jsem vyčetl zajímavou věc, že v Sezamové ulici, a ne v Sezame otevři se, tak je vlastně postava upírská, jmenuje se Count von Count. A vlastně je to Drákula, který tě učí počítat věci. Jo. Že tě učí základní matematiku. Takže tam tady to, že po něm hodíš tu hrst nebo zmateš věcma drobnýma, který musí počítat, tak to dodrželi. Mm-hmm.
Hezký, no. Jo, to si snad vybavuju z toho Sezame otevřece, že tam byl nějaký upír. Že hrabě z počtů a jedeme. Aha. To je dobrý. Pěkný kulturní detail. Dobře. Ale jinak teda, aby jsme uzavřeli už tu část s původníma upírama, tak v podstatě on Stoker přebral úplně všechno, co se o nich věděl. Mám ten pocit. Výzkum, co si udělal, tak byl opravdu obsáhlej, takže si docela máknul a ten výsledek se dostavil. Vlastně už v dobu, už v tu dobu to bylo kriticky uznávaný, že? Což mnoho děl takový štěstí nemá, takže to asi udělal fakt dobře. No, relativně. Ono to bylo uznávaný jako spíš v rámci toho béčkovýho gotického hororu. No to asi jo. Ale právě, že ta knížka byla, jako u čtenářů, to byl propadák celkem ve své době, co si tak pamatuju. Jako zajímavost jsem si dočet, že ani nebyla zmíněná v jeho nekrologu. Že tam zmiňovali různý jeho díla a jako životní zásluhy, ale že na tohle ani nepřišla řeč. Že to prostě bral jenom jako další z řady svých novelek, kterýma si přivydělával při svém běžném každodenním povolání. Ale mimochodem tady je zajímavý, co jsem chtěl ještě, teďka odbočíme trošku, ale trošku to souvisí s tím výzkumem, protože jsem zjistil, já jsem celý život měl zažitý, že Drákula byl prostě udělaný podle toho Vlada Impaler, toho napichovače. Toho napichovače. A zjistil jsem, že on jako evidentně, pokud víme, tak Stoker se vůbec neinspiroval žádnou historickou osobností. Jo, že jestli ho někdo inspiroval, tak to byla Carmela a Polidoriho upír. Ale že jako, a zároveň samozřejmě, že v Rumunsku z toho žijou, takže tam máš asi 17 různých hradů, kde zaručeně žil Vlad Drákula, ale on přitom ani nebyl inspirací pro samotného Stokera. To mě přijde kouzelný. Jo. Tam akorát šlo to, že tam fakt nějaký řád draka fungoval, že jo, tehdy, a že myslím, že ten Vlad chránil zemi proti vpádu Turků. A teď jsem se dočet ještě jednu zajímavost, a to je, že když napichoval teda ty Turky, nebo pravděpodobně jiný nájezdníky, takže podle zase pověsti, kterých je asi tak 10 miliard, takže těm lidem, kteří tam zmírali teprve na těch kopích, takže on si vzal chleba, takhle si ho namočil jejich krví a před něma to jedl. Takže nevím, může tam jo, ale tohle zní jako úplně klasická pověra, no. No, jo. Ale jako Vlad Napichovač byl skutečná historická postava, celkem dobře doložená a popsaná, jenom jsem chtěl zmínit, že prostě Stoker ho evidentně neznal, nebo se jim neinspiroval. Že to je prostě schoda men, že protože on si myslel, že Drákula znamená rumunský satan nebo ďábel nebo tak. Ale na druhou stranu, když tam Drákula popisuje, jak vlastně žije stovky let a co už zažil, tak tam něco takového, jako ty bitvy a války, popisoval, že to jako svádí k tomu si myslet, že to byl nějaký velký vojevůdce, takže možná tam to dává smysl. Jo, ale to tam spíš bylo, myslím, ukázaný proto, aby si byl jako vidět, že on byl mocný už za svého života. A možná, že i kvůli tomu, on je tam opět popsaný jako takový, asi ne jako ten původní upír, že jo, to tam není vyloženě řečený, ale jako, že je mocnější než ty ostatní upíři, který se tam vyskytují v té knižce. To je celkem taky pěkný. Dobrý, tak jo, takže tohle jsme nějak probrali a teď teda máš tam ještě nějaký větší téma? Mohli bychom se ještě podívat na to, jak vlastně současní upíři se liší od původního toho Drákuly. Když se vezmeš, jak strašně zlomovej byl tady ten román pro vlastně vývoj béčkové literatury 20. století, že z upíra se stalo skoro jako dominantní stvoření, že jo, v tady tom typu kultury. Že prostě upírů máš plný videohry a filmy a anime a všechny další věci. Spolu s volkodlaky. A co si budeme povídat, upíři jsou zajímavější než volkodlaci pro většinu lidí, se myslím, protože prostě se jim líp píšou charaktery. To taky. A jsou víc lidský a vlastně to, že se ten člověk chová jinak, je jednodušší, než že se tady musí složitě přeměnit ve vlka jednou za... No přesně. Navíc u těch volkodlaků tam jako víc, to má asi aspekty oběti, že oni jsou to většinou normální lidi, akorát prostě ty 3-4 dny v měsíce jako trpějí tou nemocí. Takže... No, tak já bych řekl, že první ten risk, který se moc neobjevuje, je, že právě když pijou krev, takže mládnou. Že to se tak nějak vytratilo, že tady ten starý hrabě, který potřebuje tu mladou krev, aby najednou byl švarný junák, tak to už tolik nevídám. No tohle, promiň, že ti do toho skočím, ale to jsem se ještě vzpomněl, že vlastně hodně lidí říkalo, že mohla inspirovat i Báthoryová, že jo, Stokera. S tím, že teda jako krev omlazuje, ale opět si myslím, že to je spíš nějaká představa lidová, která prostě vychází z nějakého selského rozumu,
že prostě krev panen tě omládne jako v rámci čarodějnictví. Ale máš pravdu, že se to asi úplně neobjevuje, tenhle motiv, no. Ale dobrý. No co dál? To ovládání počasí, to už jsme si říkali, jo, že v podstatě nefunguje. Tak nějaká kontrola vlků, jako to, že nevím, ta interakce s těma zvířatama, to vlastně taky tam není to napojení, asi ani telepatie. Telepatie asi bych řekl, že může být. Pojďme si říct, jaký známe upíry nějaký populární současný. Tak určitě Edward Cullen. No dobře, no. Tak můžeme začít u Edwarda. Tak je tam nějaká svítání. Extrémní rychlost a síla, že jo, což funguje. Potom bledá pokožka a schopnost svádět nedospělé Američanky. Jo. Rozhodně. Já jsem přemýšlel, který film nebo kniha se jmenuje Bledá pokožka. Okay. Ne, já jsem myslel, že teďka budeme rozebírat Edwarda. Já vím. Ale s tím ti úplně nepomůžu, protože jsem jenom viděl první film, ani jsem nedočet tu knížku, takže vím toho málo o nich. To je jedna z mých guilty pleasure, já jsem to viděl celý. Fakt. Jo. No pak jsem viděl ještě nějaký současný seriál a jmenuje se to něco s čarodějnictvím, běželo to na HBO, myslím, a je taky prostě fantastický, charismatický upír, ale ty vlastnosti nejsou nějak moc odlišný, protože je prostě extra chytrej, má nastudováno, protože žije prostě hromadu let, má nějakou extra rychlost a sílu a schopnost třeba lítat. Vidíš? Jasný. Když jsme u guilty pleasure, tak moje guilty pleasure celoživotní je Buffy, Přemožitelka upíru. Ale i tam jsou ty upíři takový dost jako nudní, že jo? Oni jsou prostě nemrtví a mají velkou sílu a přeměňují jiný lidi v upíry. A je jich strašně hodně. Ale zároveň, pokud si pamatuju, tak v té Buffy oni jsou slabí, viď? Dost. Jo, tak ona je tam ničí každý no, jako snad pohlastech. No. Ještě jsem si vzpomněl na Ať vejde ten pravý právě. Ten film. Je to malá holčička, upírka, která taky má nějakou mega sílu, že, protože tam potom zničí ty puberťáky, který je tam šikanujou. To je tak krásná scéna. Jo, to je super. Jak on má tu hlavu pod vodou a najednou kolem ní začnou ty končetiny klesat pomalu, to je tak. Já nejsem fanoušek hororu, ale tohle mě dojalo. Romantický. No, mimochodem, pokud neznáte diváci, tak Ať vejde ten pravý, hlavně teda v originále, protože on vzniknul americký remake, myslím. Jo, tohle je norský, myslím. No, něco severskýho, ale je to v podstatě dětská upírská romance. A i kdyby nebyly upíři, tak je to furt pěkná dětská romance, jo. Podle mě. A potom možná je to... Jo, už. Ne, jenom, že jsem chtěl říct, že to je doplněný o několik málo scén extrémního násilí. Ale jinak ty scény jsou tam možná i trošku navíc, no, někdy. Ale chápu, že to patří k poetice toho filmu. Že tam kombinují tyhle ty přístupy. Ale tak co tam je vlastně, Ať vyjde ten pravý? Tak jenom to, že ona vlastně nestárne, to, že žije v rakvi, myslím, viď? Ta holčička. Ty jo, to si nevzpomínám, jestli má doma. Já vím jenom, že mají ten byt. Nebo nějakou krabici přinejmenším mají. Možná tak. A tam bylo zajímavé to, že z nějakého důvodu se tam jako objevila naha. Jo, a neměla prvotní... Neměla přirození vlastně. No. Což bylo docela zajímavé. Jo, to je zase ta severská potřeba šokovat, no. No asi taky, ale to, že se nějak jako nemnoží pohlavně, tak to je docela zajímavé, že to takhle jako fyzicky reprezentovali někde, to jsem nikde jinde neviděl. To ano. No kde jsou nějaký jako dobrý upíři? Teďka poslední dobou, co fakt jako sjíždím, je Van Helsing Ultimate. To je japonský, myslím. Nevím, jestli jsi to viděl. To jsem si viděl a to jsou takový ty OVA filmy, 1 až 8, jak je tam ten Alucard. Jo, s Alucardem, no. Ano. Jo, to jsem viděl, no. Jak se ti to líbilo? Podle mě to je úplná pecka. To bylo super, no. A tam byla ta, jak se jmenuje, ta ženská. Která? Tam byly dvě ženské. On chrání. Ta... No, je tam ta Integra, Van Helsingová. Ano, Integra, jo. To je vnučka Ibrahima. No. A potom je tam ještě ta, jak se jmenuje, Seras Victoria, ta policajtka, co má úplně absurdně velký poprsí. No, jo, to je šílený. No, jako to je tak strašný, to je úplná ukázka toho japonského perverzního všeho hozeného do jedné skupiny.
Ale mně přijde ten Alucard, on je to Drákula, že Alucard je jenom krycí jméno v rámci té společnosti. On je to pospátku. No, ale prostě ten, že on je dost jako blízký tomu Stokerovu Drákulovi ve schopnostech. Že on je samozřejmě jako absurdně silný, ještě mnohem silnější než Drákula v tom, v originálu, protože že opět celý ten seriál je vyhrocený strašně, takže musí být samozřejmě strašně moc silný. Ale přijde mi, že on má většinu těch schopností zachovanou, že jo. Tak nepamatuju si, jestli umí vyloženě i to počasí ovládat, ale myslím, že jo. Možná, možná. Každopádně má nějaký ultimátní zrak, že vidí strašný detaily. Vlastně to se ukazuje na té policejce, jak si o ní mluvil, ta druhá. Já si zase nepamatuju, jak se jmenuje. Seras, no. Jo, že tak, když se promění, tak najednou vidí prostě extrémně daleko a trefí zbraní. A to. On je tam i pěkný motiv toho, že on vlastně, když je naštvaný, jak se tam objevují ty oči vedle něj všude, to vedle toho Alucarda, to je hrozně pěkný. Aha. To mě připomíná některý jako anděly, který jsou vlastně původní podoba, že jsou to nějaký bytosti, co mají strašně moc očí, tak tady je to podobná verze, ale prostě temná nebo zátmná. Jo, ale tak jsem si vzpomněl, je tam, myslím, i scéna při té bitvě o Londýn, že on fakt jako v bouři přivolá nějakou ten Alucard, že jo, umí to počasí ovládat. Jo, tam je to výjimečně, no, vidíš. V mlhu se taky mění. Hnedka, myslím, v tom prvním díle, když bojuje s tím vatikánským agentem, jo. Tak on ho nějak porazí a on jako v podobě mlhy odpluje a pak se znova oživí, že jo. Takže paradoxně tady ta japonská zhůvěřilost mě přijde, že je do velký míry jako věrná Stokerovu originálu, aspoň pokud jde o Drákulovy schopnosti. Jo. Ale a opět pro diváky, pokud se to neviděli a nevadí vám extrémně násilí, tak Van Helsing Ultimate 10 z 10 ode mě. Jo, tam se taky vraždí upíři a no, ty nemrtví vlastně po hordách a krev tam teče v proudech. Takže. Ale zároveň jako ale to dobrý. Jsou tam momenty, kde to má vyloženě jako Pokémonový feel. Tak. Že hlavně ta Seras tam občas má takový ty komické vložky, kde se to úplně promění v tu klasickou pokémoní mangu s těma obrovskýma obličejima a jenom ty, jako, fakt dobrý. Ale je, fajn, to, tak. Je to nadsazený, ale mně přijde, že v těch animacích prostě to násilí sneseš, protože vidíš, jak je to přitažený za plasy. Je to, co vidíš v Simpsonech, je OK, ale kdyby to někdo zahrál, tak je to těžce přes čáru. No jasně. Tohle by ani nešlo zahrát, protože tam se dějí tak absurdní věci. Ale prostě scéna, kdy prostě komando vatikánské přilétá do Londýna a ten jejich šéf sedí v takovém létajícím papamobilu prostě. Je tak krásně absurdní. No, to je dobré, no. Ale teda bych pravdu řekl, tak taky si nevybavuju nějak jako velký penzum filmů nebo dalších knih s upírama, ačkoliv toho musí být spousta. Oni právě ty upíři jsou všude, že jo? V Harry Potterovi jsou upíři, dokonce i v Tolkienově světě jsou upíři, i když tam mají velice, velice maličkou roli. Ve hrách je to tak častý, že jo, třeba Elder Scrolls, tak tam jo. Ve Skyrimu, v Oblivion, taky můžeš být upír. Konec konců taková zapomenutá klasika, že jo, Vampire Masquerade. Jo, jo, jasně, to je série. I PC her, i vlastně, teď už se to propisuje taky do těch deskovek. No, jasně. Vtipný je, že v Harry Potterovi, pokud si pamatuju, tak jsou upíři spíš jenom jako comical relief, že tam, nebo tam vlastně je i zlej upír jeden nějaký. Nebo jo, ani ne. To jsou vlkodlaci asi. Upíři tam jsou fakt jenom vtipný, myslím, v Harry Potterovi. To si nevybavuju, jak jsem to teď nečet už po 20. Ale spíš se kochám vždycky na Vánoce filmama, tak jo. Už ty detaily mi padají. Ale já už jsem taky dlouho nečet, no promiň. Že jsem si vzpomněl na jednoho hodně zajímavého, to je Regis ze Zaklínače. Regis, jo jasně. Tam je to hrozně super, jedna scéna, kde on vlastně potká tu crew Zaklínače a oni se ho ptají, a je pravda, že tohle, a Regis jim pěkně racionálně vysvětluje, jako no tohle je vaše pověra, to jste si vymysleli, protože tohle a tohle nám reálně nevadí, to jste jenom si tady zasedali dohromady a že vlastně jako upír vyvrací ty mýty o upírech, jo. To mě přišlo úplně k popukání ta scéna. Regis je úplně geniální, jsem rád, že jsi na to vzpomněl. Tam ještě popisuje, nevím, jestli to říká Regis nebo kdo, ale tam popisuje tu scénu, jak se ty lidi nacpali, že jo, česnekem. Jo. A pak přiletěl ten upír a řekl, je tak děkuji, že už jste se ochutili, ještě se posolte a začneme s hostinou. Jo, super. Ale Regis je skvělý. On, myslím, popisuje ve světě Zaklínače
že ty upíři fungují tak, že oni vlastně nemusí pít lidskou krev, ale že to je pro ně jakoby zábava, že jo? Jo, a že se pak stávají závislí, že to je vlastně alkohol v tom světě pro upíře. Jo, to je hezký moment. No. A to je taky zajímavý, že některým stačí zvířata a některý prostě potřebují lidi. Hmm. Nebo potřebují asi jako hlavně za záměrem rekrutovat je do svých řad. Ale pak mě ještě přišel zajímavý jeden film a to teďka nevím, jak se to jmenuje, ale šlo tam o to, že nějaká pokročilá doba, že je prostě 2000, nevím, 300 třeba. Hmm. A existují upíři, ale ono už je na světě většina. A teďka lidi je menšina, oni už je chovají ve farmách a vlastně mají nějaký ty rations, jako příděly, že mají mm-hmm. prostě tý krve málo a musí si dávat bacha, aby těch lidí nevysáli moc, aby měli co žrát. Mm-hmm. A vlastně bylo zajímavé, že dokud měli tu krev, tak z nich byly normálně jako racionální upíři, ale jakmile se nějak jí neměli dostatek, tak se z nich staly úplně strašný netopíří monstra, úplně ohyzdný. Mm-hmm. Vlastně celý ten film je o tom, že se snaží ten jeden upír najít lék na upírství a stát se zase člověkem, aby prostě se vymanili z téhle krize. Tak to mě přišlo zajímavé jako tím námětem, že je úplně unikátní. Ačkoliv ten film není jako úplně geniální. Jo, to mi vůbec nic neříká, člověče. To si pak musím někde dohledat. Když tak můžeme dát odkaz dolů pod video. Jo, můžeme dát odkaz videu. Hmm? Dobrý. Fajn, ještě nějaký jsme zapomněli, fakt jako slavný upír kulturní, ano, interview s upírem, že jo, a podobné filmy. Jo, to jsem taky viděl. No. Ale to taky není kdo ví, jak zajímavý. Ne, není. To je... Ale tam je možná ta homosexualita trochu, jestli se nepletu. Je to možný. To je konec konců i ve What Do We Do in the Shadows, že jo. Jo. Mně tam přijde ten nejmladší z upíru, že je jako velice očividný gay, i když to nepřizná, jakože latentní, že jo. To je, myslím, taky celkem vtipný tam. A já jsem teda viděl ten film, seriál jsem ještě neviděl, ale měl bych se to doplnit. Mm-hmm. Jo a ještě potom teda jenom jedna zmínka, co mě napadá, co jsme neřekli, že upír je možný zabít teda tím, že jim vrazíš do srdce dřevěnej kůl. Mm-hmm. A že mu řízneš hlavu. Jo. Vlastně, když byl někdo podezřelej z toho, že je upír kdysi, tak většinou měl tu hlavu opravdu oddělenou od těla. Mm-hmm. No, nebo spíš se nacházely právě ty mrtvoly, co měly kůly v srdci, že jo? To taky. Ale zajímavé, že oni nechávali upírům. Lidem podezřelým z vampirismu třeba srp na krku. Jo, jasně. A neřezali jim hlavu. No, že jako on, když se takhle zvedne, tak si to usekne hlavu a sám si to. To je docela vtipný, jo. Vynalézavý. To vlastně toho upíra ještě zesměšníš, protože jsem si řekl, já jsem zpátky na světě. To je jak prostě nějaký padouch, tyjo, co přežije salvu ze samopalu a potom prostě spadne ze skály omylem, protože se nedá pozor, nebo uklouzne po slupce od banánu. To je hrozně dobrý, no. Ideálně, v tom Helsingovi Ultimate bych věřil, že se to stane. Jo, to nedivil bych se. Tam umírají lidi velice bizarníma způsobama. Mm-hmm. Tam je vtipný, že ten vlastně jeho úhlavní nepřítel, ten agent Anders, nebo jak se jmenuje, tak on se vlastně sám zabije, že jo, aby získal větší sílu. A on se pak taky udělá jako nemrtvým, ale to je jedno, nebudu spojilovat, už jsem to udělal. Tak jo, tak já nevím, jak to máš se stopáží, asi bychom to mohli pomalu... Asi jo, už máme hodinu skoro. Je to uposlouchatelný. No. Přemýšlíme se ještě cokoliv z Drákuly přímo, co jsme neřekli. Mm. Já mám možná jenom jednu myšlenku ještě a to je, že vlastně, když má Drákula nějaký to větší spojení hlubší s tou mínou, tak on jim vlastně dává pít svojí krve, aby ji proměnil v upírku. Ale když vysává tu Lucy, která se mění v upírku, tak myslím, že nic takového nedělal. Jo? Tak mě zajímalo, jaký je tady rozdíl toho vztahu. Jo, to je pravda. Není to tak, že prostě s tou Lucy nemá prostor na to? Jakože nemá čas to udělat. No. Nevím, ale ona přesto se stane upírkou. Jen proto, to jo, no, vlastně to je pravda. Jo, zatímco s mínou tady taky dává ten, jak se to jmenuje, Dark Baptism, ne, to není Dark, nebo Vampire, upírský křest. Mm-hmm. No. Ale zase má to hluboký mentální spojení, takže možná, nevím, čekal, že třeba bude zase jednou z jeho manželek. Mm. Je to možný, nad tím jsem nepřemýšlel, ale máš pravdu, že tohle je vlastně taky jeden z těch, co se opomíjí motivů, že jako lidi nemusí pít krev upíra.
aby se sami stali upíry. Tohle opět ano, v Helsing Ultimate to je, že ta Seras musí vypít jeho krev, aby se z ní stala skutečná upírka. Ale jinde jsem se s tím nesetkal. Tyjo, ten fan Helsing je fakt čím dál tím víc mě přijde jako nejlepší odkaz Drákuly skutečného. Mm-hmm. Tím přemýšlím. Že to je opět takový motiv, který všichni opomíjejí v populárních filmech o upírech nebo o příbězích. A tam to taky je. Mm-hmm. A to je taky zajímavý, že vlastně ta oběť se musí sama napít upíří krve, že tam je víc jako nějaká transakce. Jo, že je to tak. Že to není jako oběť, jenom pasivní, ale... A ještě jsem si vzpomněl na jeden film, už to teda nechci jako prodlužovat, ale zmíním tuhle poslední věc. A to je taky film, co je starý, nevím, třeba do 10 let. A je to taky o nějakým vládci tamhle někde na východě v Rumunsku, který ale potom upíra vyhledá sám v horách. Nejdřív se s ním setká, zdrhne od něj a potom si uvědomí, že aby porazil ty Turky, tak potřebuje se mít vlastně tu sílu mocnou, tak za ním přijde a vlastně dobrovolně se napije tý jeho krve, aby se změnil. Takže potom se taky mění v netopíry a dělá tam vlastně i čachry s tím počasím. Takže to je další, to se evidentně přímo inspirovalo u Stokera. Jo, jo, vypadá to tak. No. To je dobrý. Aspoň, že někdo to dělá. OK, tak už to zapíchneme asi. Můžem. Ještě poslední poznámka, vždycky jsem si říkal, co to je sakra za jméno Bram, ale ona je to zkrátka Abraham, že? Takže Abraham se jmenuje Van Helsing a stejně tak autor, takže třeba je tam nějaká nějaký záměr. A on je to, myslím, i jeden z těch hradů v Rumunsku se jmenuje Bran vyloženě, který je podezřelý z toho, že měl být inspirací pro to místo, kde se to odehrává. Takže tam prostě koupíš, že jo, zuby nasazovací za 60 euro a je to super. Dobrý, tak jo. Fajn. Tak hele, nebudem předstírat, co loučíme, protože se neloučíme, ale loučíme se s našimi diváky, protože vypneme aspoň nahrávání. Takže jinak to znáte, jestli se vám video líbilo, dejte like, odběr, sdílejte, komentujte, podpořit nás můžete na Patreonu nebo radši na Hero Hero. A Michale, můžeš si udělat promo na své hry. Nechceš? Ty jo, já bych možná si udělal promo na svůj pořad novej, který se jmenuje Za hrou a dělám vlastně pořad o tom, jak se vytváří deskové hry, protože vytvářím deskové hry. Takže jestli chcete, jak se mrkněte a jinak dejte na potítku, odběr, like a všechny ty ostatní věci. Tak vlastně do popisku videa hodíme odkaz na tvůj pořad a hádám, že můžeme i odkaz na stezku prokletou hodit. Super, super. To je hra, kterou Michal napsal. Něco tam hodíme. Cool, čau. Tak hele, díky za pozvání, jsem rád, že jsem byl po dlouhý době hostem a třeba zase někdy. Zase někdy.